stát před katedrálou je vlastně. Koupila tuhle čepku. Nejodvážnější a nejstatečnější apoštol, patron Španělska. Jedna z legend praví, že svatý Jakub se vydal na sever Hispánie šířit víru. Podle tradice byl první ze 12 kristových apoštolů, který podstoupil mučednictví. Zajat vojaky Heroda Agripy I. A na příkaz krále popraven. Jeho ostatky byly údajně pohřbeny ve Španělsku neznámo kde a toto místo bylo na 800 let ztraceno. Do doby, než jasně zářící hvězdy ukázaly, kde se ostatky apoštola Jakuba nacházejí. Tímto místem bylo pole, na kterém byla později postavena dnešní katedrála, v níž jsou ostatky svatého Jakuba uloženy a která je cílem poutníků. Název Santiago de Compostela v překladu znamená svatý Jakub z hvězdného pole. Zvládla jsem to, tyhle krásky mi pomohly. Tady nechávám ty moje krásky, které mi pomohly tady tuhletu cestu zdolat. Nevím, cítím smutek, že musím opustit a že mě vlastně doprovázeli od prvního dne. No a stát před katedrálou je vlastně super. Teďka si zajdu někde na jídlo. Se vidím s Liou dneska v Santiagu, kde jsem přišla a mám tady poslední poutnické menu. Čekání ve frontě na poutnickou mši v katedrále de Santiago, která za svou jedinečnost vděčí umístěním hrobky apoštola svatého Jakuba, která z ní udělala jednu z nejdůležitějších svatyní křesťanství, kam směřují poutníci z celého světa. Visí z výšky 20 metrů pomocí systému kladek z hlavní kupole katedrály a otáčí se směrem k bočním lodím. Symbolizuje vzestup modliteb poutníků k Bohu. Atmosféra byla naprosto úchvatná. Obřad z Botafumeiro, údajně největší kadidelnici na světě, vážící 53 kg a měřící 1,5 m, dokáže opravdu nabrat velkou rychlost. K jejímu přesunu je zapotřebí 8 mužů známých jako triaboleiros. No a poslední den cesty jsem slavnostně zakončila večeří tradiční španělskou pájou, která byla pomyslnou tečkou dnešního dne, naprosto famózní.
Další delikatesou je tento mandlový koláč. Ulice v noci jsou zde zcela bezpečné, tričko na památku a poslední alberge Porta Real No Bike Storage. Super. Právě jsem si koupila tuhle čepku a ještě nějaké suvenýry tady z toho obchodu za mnou. Právě jsem na cestě do Porta, svezla jsem se s jedním poutníkem, s kterým jsem šla a on mi nabídl, že můžu jet s ním autem. Všechny autobusy byly vyprodaný na dnešní den, takže jsem ráda, že jsem toho mohla využít. Následující den jsme v Portu navštívili tržnici Bom Sucesso, která byla po rekonstrukci v roce 2013 znovu otevřena jako nákupní pasáž s restauracemi, kancelářemi a hotelem. Najdete zde celkem 26 stánků, 40 obchodů a restaurací vnějších i vnitřních s tradiční portugalskou, světovou či vegetariánskou kuchyní, dezerty, nápoj, koktejly či kávou. I'm on vacation every single day cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation. You don't like your life then you should go and change it. Hey, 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 I'm on vacation every single day cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation every single day, every single day. Every single day. Poté jsme se vydali na pláž Matosinhos, skvělou nejen ke koupání, ale i surfování a s krásnými západy slunce. A na tuto pouliční party jsme narazili cestou na hostel a nemohli jsme si ji nechat ujít. Velmi mě bavilo, že tam předtančovali nějací tanečníci a i když jste kroky neznali, mohli jste se k ním připojit a tančit podle nich, což bylo za mě naprosto super. A ta večerní atmosféra byla opravdu nakažlivá. E ela pior de vez, tá pensando
Na cestu jsem si koupila housku a dostala jsem tuhletu zdarma, ale chtěla jsem je jen jednu. Když zrovna chcete ušetřit místo, tak se dějou takové situace, že dostanete něco zdarma. Poslední večer jsme si pustili film a byl spíše odpočinkový, balící a brzký odchod spát. Tohle je moje komůrka se záclonkou, má oblíbená, tak dobrou. Cestou na letiště jsme si dali poslední společný oběd, grilované sardinky, které byly vynikající. Na letišti mě provázela nostalgie. Před pár lety jsem tam během 2 let byla celkem 10krát. Tak kam to bude příště? Poslední necelá půl hodina před odletem a já se můžu rozloučit s Kamilem, mám tričko, čepici. Ale musím říct, že to stálo za to, že to bylo super. Nás to brzy zase do pokoju. Cestou z letiště jsem měla celý autobus sama pro sebe a byla nesmírně vděčná, že si můžu natáhnout nohy a nikoho tím neomezovat. V Česku mě probudilo sluníčko, což mi udělalo velkou radost a kochala jsem se krásnými výhledy. Co bude dál? Camino odstartoval nový směr mé cesty. Pro více videí nejen o cestování mě nezapomeň sledovat a zase brzy ahoj.